Mnoho nadnárodních firm si z českého daňového systému vybírají jenom to, co se jim líbí. A to první, co jejich daňoví experti zkoumají, jsou úlevy na daních. Jako poslanec Evropského parlamentu budu podporovat taková opatření, která budou zakazovat nadnárodním skupinám převádění zisku do daňových rájů. Není možné, aby výnosy byly konečně daněny na tropických ostrovech. Účetnictví nadnárodních firm je kontrolováno, ale samozřejmě opět nadnárodními auditorskými firmami. Ale jen velmi těžko se prokazuje účelové vnitrofiremně přesouvání nákladů pomocí umělých transferových cen. V praxi to vypadá tak, že třeba mateřská společnost prodává ojedinělý software či jiné IT služby svým dcerám za nadsazenou cenu. Evropské pobočky pak mají nižší daňový základ a matka z tohoto navýšení daně neplatí. Za sebe můžu slíbit, že budu podporovat spolupráci daňových úřadů napříč Evropou, aby se zisk danil tam, kde je vytvořen. A v žádném případě není možné, aby veřejné peníze z dotací či veřejných zakázek získala netransparentní firma odněkud z Karibiku.